Praha bude příští rok hospodařit s příjmy 59 miliard a výdaji přes 77 miliard korun. Rozdíl pokryje ze svých zdrojů a příspěvků státu. Tak zásadní je navýšení toho plánu na kapitálové výdaje, tedy jinými slovy na investice. To znamená, my navršujeme ten rozpočet na investice zhruba o necelé 2 miliardy a to si myslím, že je jednoznačně pozitivní zpráva pro Prahu, že se bude více investovat. 14,5 miliardy zůstane v rezervě a zastupitelé o nich rozhodnou na začátku příštího roku. To tvrdě kritizovala opozice. Já bych se vyhnul slovu rozpočet, protože když někdo v podstatě 20% toho rozpočtu o něm řekne, že se bude schválit příští rok. Je to velmi zvláštní projednávání rozpočtu. Jsem přesvědčen, že ani rozpočet z veřejných ani soukromých peněz takhle vypadat prostě nemůže. Zastupitel ODS Tomáš Portlík dokonce předložil jiný návrh rozpočtu. Ten počítal se změnami v provozních a kapitálových výdajích a návrhu jednotlivých investic. Vyšší investice do dopravy, kompletní respektive snížení běžných výdajů o zhruba 1,7 miliardy, přesunutí těchto projídacích peněz do kapitálových výdajů, protože toto město potřebuje investovat a zahrnutí a přesunutí těžiště do školství, dopravy a městské infrastruktury a bydlení. Rozpočet nakonec prošel tak, jak ho předložila Rada města. Schválilo ho všech 38 přítomných zastupitelů Pražské koalice. My jsme měli poměrně málo času, protože s tím, že jsme chtěli rozpočet schválit ještě tento rok a rozpočet musí 14 dní viset na úřední desce, tak jsme ji museli schválit vlastně už 12 dní po nástupu do funkcí. Proto jsme se rozhodli, že investice umístíme do rezervy, zhruba 13-miliardové a tu rezervu budeme upřesňovat v průběhu ledna a února, protože o investicích chceme rozhodovat s rozmyslem a s úvahou, abychom neplýtvali prostředky. Rozpočet pro rok 2019 počítá i s tím, že si polepší městské části, a to o více než 400 milionů. Celkově na chod městské části od magistrátu dostanou 5,75 miliardy korun. Lukáš Kubát, Televize Praha.